Okay. Tady máme. Jak vidím na tah. A já nemám žádnou jinou. Oh, nemám rád hady. Tak bohužel vypadali. Já jsem viděl, no, si to chci tady podívat, co? A vypadali tak předtím, no. Použít ty pastičky, ale... Ale hotovo. Hadí ve vodě. To je hrozné. Vajíčko, na vajíčinku. This is what I'm talking about. Třu na tu lodičku, aha. Tady, pod tím. Až ještě jeden. Budu s tému zase vrátit zase. Nebo. Čagni to tam. Jdeme. Au. Bych se to snažil asi obejít. Nevím, co tam žije. Jestli jsi to viděl.
fuj. Think you can swallow me whole, huh? Loď má na mezi harpu. Jedno kolo. Se to v nás líhne. Si zdřímne na chvilku. Jdeme do dalšího. Sacrificial lamb. You will receive our most sacred body. It begins now. When day breaks, you two will join our covenant to share in my holy blessing forever. Loď na půl potopená. No, jdeme pryč z toho jezera. Fuj. Condor 1 to roost. Do you read me? Silent for 3 hours. Are you all right?
Yeah, I'm fine. Won't let it happen again. And the church? I'm still looking for whatever key I need. Copy that. I'm glad you're okay. Roost out. Tak jest, jo. Co tam? No ja tu dę. Kurza. A nie pyknął, co nam mówił. Kurwa, się co pyknął. Won't be going anywhere in this thing. Oh, a load minus. To ten čepec toho našeho policajta. Mm-hmm. Ráda, někomu jsme vybrali stežku. Jep. Mimo jiné zůstal tady. Jako jo. Šeptá. Kamínek. No, všichni vedou do jedna. Spiritu Santo Maria. Dobré. Prosím. Okay. Borci, no, jako to dělá nezmutová kámoř nejvíc, já jsem ukopl hlavu. Aha. Super. Ne. Ne. Fuj, tak to je disgusting. What is this place? Co tady mají prostě úplně? Some kind of shrine. Obětní místnosti. Same mark from the church. To musíme asi pak něco dát na to, no. Is this the key? Na to musíme něco dát a to nám pustí ten klíč pak. Co to je ve tvaru? Nějaké koule. Tam jde saček s pískem. Indiana Jones. It's the lake. No, mají toho přižerku. A tam je ještě něco horšího nahoře. Yep. To jsem rád, že tady je něco horšího. Ach jo. Další klíček. Paráda, další výzva. Gold chicken. Okay. Další lodička.
Teď můžeme plout. Tak prozkoumáme ten vršek první. To máme za sebou tu horší věc. Takže budeme muset to spaltit. Jak vypnu spálně toto? A tak to budu muset asi postupně udělat nějak. Dole jsou ti tři, tak počkej. Třeba to se jenom zmašnu všechny, co tady jsou. To taky. To je ta? To Bčko, tak tohle. Tohle. Tohle tam bylo. Okej. Okay. To nemám ještě tu pušku. To potřebujem. Tak to ta hlava do toho asi. Jo, na tu ruku. Jo, ještě jedno. Fuj. Mě na to vyskočilo něco. Buff. To je paní nějaká. Mm-hmm. Dobra, no. Well. Ne, to není jumpscare. What the hell is going on here? A má jako hadrinové, to je asi nějaká, co se ztratila tady v lese. Oni chytli. Chudák, no. No, to je se, OK. To je ta z toho intra, ne? Jak tam bylo, že na začátku ní tou sekírkou. Jo, to je ona. Ona tu ležela a oni sekírkou zabili. To dělali ten rituál. Hm? Yes. To mohl... mohl zvednout. Dobre. Prosím. Takže mu se to zatáčí, jo, ty sekírky. Až takhle. Křídla. To nepůjde. Snad jdám do správné té. Asi jedno. No, podle mě není. To na tom obrázku to bylo totiž. Church. Co musím vrátit do té hlavní vesnice? Found the key to the church. Ne, vlastně ne, do toho kostela.
Right. No time to chat. I'm going in. Condor one out. No. Proč mi to ulovilo? Ta hra teď. No, tak jdeme na to, no. Tady něco vyskočí na mě. Oh no. Shit. Co grafika? Ten můj kamoš. Ten můj kamoš. No, tak mohl by něco dělat, že? Diamant, jenom, jo? Aha. Kde je ten pes? Okay. Let's get to that church. Dva náboje. Co dělali? Small keys. Ashley Graham, I'm here to help. Ashley. Hmm, to prezident toho seda. Ale. Jako nebyl tam řečeno. No, zatím ne. Bolt. Ještě je to máma. Můžu ještě otevřít. Tady něco. Ne. Co
Počkej, tu mě nešla. Aha. Nešlo a nevím, kudma jsem vyšel ven už. Jednodušší. No. Kokos. Peněz jak želez. Co? Ty šipky? No to nejde právě. Jde jenom prodat. Proto jsem potřeboval ten modrý. No jo. Už to máme, no jo. Mě zajímalo, jak to mají propojené ty mechanismy. Jak jim to jako funguje. Postříkáme barvou, ať víš, kam je jít. Ashley, you in there? Kupačka do toho. Ty jo. Dneska Sigma. Tady už potřebuji jít na to, no. Aha. Ona tam asi schovaná. Všichni potřebuješ jít v tom baráku? V té vesnici, no. Ashley. Dostanu bombu teď. Ashley Graham, are you in here? Just let me go. Listen. Easy with that. My name's Leon. Here in the president's quarters. And that one will. Come go utekla. Aha, tam. Hey, it's dangerous outside. You need to listen to me. What is that? Over there? Pursue them. The last lambs are escaping. Deliver unto them salvation. No pomáhaj, rychle, šup, šup, šup. Your father trusts me. And I need you to trust me too. And do exactly as I say. No, promiň. No, promiň, jsem tě to vynájel. Okay. Okay, Leon. Telefon se nebere? Fucked up. No, doufám. No. To je na ty šipky. No nemám to, no. Bohužel. Kůlek s tím interaguje, já ti nesvědím do ksichtu. No, jdem tu jumpovat. To bylo, no. It's okay, I've got you. Hey, trust me. Choice?
Odnes mě domů takhle. No. Bruce, I've secured Baby Eagle. Copy that. Is she okay? Affirmative. Well done, Condor One. I'll dispatch a chopper ASAP. I'm sending you the coordinates for the extraction point. Make your way there, and don't let anything happen to Baby Eagle. Copy that. Hurry. The weather is getting worse. Bruce out. Okay. Tak jako buď budu fightit, nebo to prostě proběhnu. Fightíme, je. Bába dostane. Boom. Nazdar. Tam je. They're coming. Get behind me. What is wrong with these people? Na bolu trochu. Asi jo. Out of the way. Je za mnou, jo. You okay? Yeah. I'm fine. Prostě že nemáš životy. A jo, ty se trefil do té dělá. To je bummer. Zachváme, že mi prší. Tak to jsem ti jen tam neuhlasil. No patrono, nebo něco. Twisty son of a bitch. Let's go. Okay. Berane, se broky na něho. A no to. Budíte mi? Tady něco všech baráčcích? Ne. Hey. Ahí está.
Dobra, no. Ošové. Co se rozstřílel tu bazérku? Jestli tu dám kloboučník a nej... Spread out! Jsem se ještě po něj, ty šipky. Musím první přebít. Come on. Spread out. Okay. Kopačka, kopačka. Dostal se, no. Před ním nemohl přece do baraku. Found your missing senorita. Senorita has a name and it's Ashley. You are? Name's Luis. Encantado. Great. We all have names. Now then. Who are you? What are you doing here? Very good questions, unfortunately. Hi, now. In that case, here, help me. Ashley, quick. Over here. Jdeme vyfotit asi. OK. It's game time. Dobré. No me jodas. To z nich padalo. Hero boy.
Tak. Jak se ti vrátili ty věci? Takže žiješ, je. Takže žiješ. Headshot. Ashley, is this the first time you've coughed on blood like this? You want to start explaining? The cough, the blood. It's caused by something called a plaga. Okay. You saw those people, right? But you have the same thing inside you. The same thing that made them like that. This, what you're experiencing, these symptoms. They're only the beginning. I don't want to become like them. You are, well, lucky. You see, at this early stage, the parasite, the plaga, it is possible to remove it with the surgical procedure. And all you need is some know-how. And oh yeah, the right equipment. Wait, you two? Hello. No worries. Hello. See, I have a plan. But you're going to have to trust me. Kubora se znám vyřízla. Great, we're partners. Z toho hrudníku. Hey, why are you? No time for any questions. The clock is ticking. Why are you helping us? Because it makes me feel better. Let's leave it at that. We'll contact you later. Neměl to být náhodou ten vrtulník?
frajírek, no. Hey. Got a smoke? Ejda. I do. The kind you like. Now where's the amber? V těch podpadkách tam jako běhá. Fortunately, it's not on me at the moment. And you really should be telling me what a good job I did. Busted my ass and managed to hide it right before I got caught. Which is why I'm still alive. The deal was, we get you out of here when you deliver the amber. No amber, no protection, Luis. Such a stickler for details, Ida. Okay then. I'll go get it now, how about that? And I do have something else I need to get, too. Jako nás tam nechal, odešel sám zas. This is Roost. Takhle. I've got some bad news, Condor One. With the weather like this, helikoptera nebude. The chopper can't make its approach. No, jistě. Can you stand by until it clears? Negative. Too dangerous. We're gonna get out of here and find someplace safe. I'm sorry. I wish I could do more to help. Don't worry about it. We'll swim home if we have to. Condor One, out. Let's go. Budeme plavat ze Španělska. Aha. Bude peněz jak želez. To mi do toho odstrčil. Nemám gunpowdery. Když šli takhle na mě všichni, z té jedné strany, tak to bylo klidu. No, teď bych si ho zase prostě nechal dojít. Co je? Mám vyskočit dolů? Jo, ale ona uhořila tam. I'm fine. Don't leave me. I don't think I'm going to be done with this. Oh, bro. To has it, Tari. Bude se krutit? Oh, to je ta noha, typ. Tu, peněz. Kokos. Asi ne. Hezky na blubečky zas. Nevidí, že tam stojí moc ne, no.
Oni vidí, až vidí tebe prostě. Jo. A to bylo play. Co říkali by za ně? Je to random nebo? Podle mě nic zajímavého. Důležitého podle mě. Mm-hmm. Oh. No. Mm-hmm. Až budu úplně nahitovaný, to mi prodlouží totiž maximálně zdraví ta žluta, víš? Mm-hmm. To je fajn. Rozkopni ty dveře. Stay here. What? Okay. What? Vezmu si tu věc, šup. A jdem dolů. Nebo dolů jsem ji mohl nechat. A mám všechno. To prostě úplně zbytečné, ale muselo být. Na hromadě všichni. Všechny tři. Tam házeli tady do toho rožku všichni.
Aha, nazar. To propasla všechno. Co je vůbec tady, než jsem mohl jít předtím? Seems this isn't your first time running from creeps. I can't tell if that's meant to be a compliment. Ček. Tu boss fightu. Další flash, nice. Ještě jsem měl ty dva granáty, ty dělávají dost, podle mě. Stežka z kostí. Vidíš, máme utíkat. Tak ale kdyby i hned za mnou stál první. No dobrá, tak jdeme utíkat, ale tak... To bych měl hlavně. To je ten. Don't worry about them. Utíkej, ale... Listen, you're the one he wants. If we see him again, you run. What about you? I'll do my job. Do hlavy. Do oka. Cease your pointless struggling. Abandon your body to the will of our God. You're a shitty missionary. You know that. Oh, Almighty. Grant me the strength to crush your enemies. Son of a bitch. Ashley, run! Okay.
You want to get ugly? Boy. Let's get ugly. Okay. Should know you're one of us. Jak mám tady toto jako dežovat. Tady to nechápu, jak máš dočovat. To je nedočovat. My regards to your god. Na zádech. You're welcome. Thanks. This fire's bound to catch their attention. Should be Leon, I'm not gonna turn into one of them, right? I won't let that happen. Mm-hmm.
going on? Well, at least you don't have to worry about being followed. Come on. Mm-hmm.